Já zdravím všechny chovatele králíků. Tématem tohoto videa je dotaz od Honzy. Já ten dotaz nejdřív přečtu, ještě než ho přečtu, tak vám chci říct, že já prostě nemám čas, jo, chodit po komentářích pod svými videí a vyřizovat tam jednotlivý případný dotazy, pokud tam jsou. Takže pro mě je lepší, když pokud se chcete něco ode mě dozvědět, tak mě napsat na můj mail, který tady teďka někde uvidíte dole, a já vám určitě nějakým způsobem odpovím. Jo? To samé, když byste chtěli nějaký témata ke králíkům, oni ty králíci tady už jsou jakoby vyčerpaný, jo? Já už jsem tady řekl úplně všechno a už se to prostě pořád opakuje. A ono to omrzí, jo? Dřív nebo později. Nicméně, když mi napíšete, že chcete nějaký dotaz, tak na to klidně udělám na to téma nějaký video vždycky. Jo? Takže hele, dotaz od Honzy. Zdravím, Lukáši, sleduju všechny videa a tak dále, a to přeskočím. Zamyslel jsem se a něco mě napadlo. Několikrát byla řeč o porovnávání samic. Co takhle porovnat mláďata od jednotlivých samců? Jelikož vím, že třeba jedna samice u mě měla už hodně vrhů a třeba, a teď obrazně řečeno, každý s jiným samcem, který z vašich chovných samců je podle vás nejlepší a tak dále. Prostě pokecat o tom nejen mě jako dotaz, ale možná by to zajímalo i ostatní chovatele. Je to jen můj nápad. Úplně nejvíc konkrétně by mě zajímal samec kůní velký modrý, jelikož se mi velmi líbí vzhledem i užitkovostí. Mám kamarádku, která je chová nejen na maso, ale i na výstavy a vřele mi je doporučila. Chová je už přes 10 let samice. Samice jsou výborné matky, vždycky se nechají připustit, mladí mají ve 3 měsících 3 kg. Podělila se se mnou taky o jeden poznatek, co se týká výtěžnosti a ekonomiky chovů. Dříve zabíjela ve 4 měsících o váze zhruba 3,7 kg živé váhy, a v kuchyňské úpravě pak jí známý poradil, ať je klepne dřív, tudíž zjistila, že když zabije 3-kilogramovýho králíka, má z něho zhruba 1,8 až 1,9 kg bez hlavy s játry. Zjistila prý, že když krmím díl, těžkne kůže, zvětšuje se hlava, totéž žaludek, střeva a tak dále. Proto od té doby zabíjí o váze 2,7 až 3 kg živé váhy. To se pohybuje výtěžnost bez hlavy kolem 60%, zatímco u těch 3,7 kg byla zhruba 54%. Každý říká většího králíka, ale jak jsem zjistil od ní nebo z vašich videí, zdání klame. No nic, hodně úspěchů, chovu a tak dále, jo? Co se týká té výtěžnosti, no kolem 60%, nemají ani hyplusáci, jo. Já vím, že hyplusáci se uvádí, že mají kolem 56% výtěžnost masa. Tyjo, a teďka je otázka, jak je to s plemenama, třeba já tady mám teďka toho samce, to je kříženec německýho strakáče a moravský modrý, a ten kříženec, jo, on je obrovský, a ten kříženec, prostě jeho nevýhody jsou strašná spotřeba krmiva. Fakt strašná, jo. Oproti jiným, on prostě žere jak tank normálně, jo. A baví ho to, jo. To vidíš, jak ho to baví, to hajzlíka. On se tam takhle sedne k tým misce, takhle si tam do ní dá takhle packu a jede. Ten žere jak březí samice normálně. Strašnou spotřebu má. Takže spotřeba, hrozná nevýhoda u toho samce. Druhá, mláďata po něm. Já ještě to nemám uzavřený, jo, protože teďka přes léto se to nedá zhodnotit. Oni ty králici málo žerou, když je teplo. A teďka vlastně, jak se už, jakmile přestali vedra, jak se jakoby ochladilo lehce, tak to bylo hnedka vidět, ta spotřeba ve výkrmu, jak se zvedla snad jednou tolik, jednou taková spotřeba tam je. Čili dělat jakoby závěry s tím samcem z letního období, to se nedá, jo? Čili s rezervou. Ale to, co můžu říct už teď, je to, co se týká toho teda moravského, nebo respektive co se týká toho křížence německého strakáče s moravskou modrou, tak potomci, dlouhý uši, velký uši, masivní uši, koška, masivní koška, už když to slíkáš, to jsou opravdu baškory, opravdu slíkáš prostě
pořádnou košku i u toho mlaďáka, jo. Když to porovnám s hyplusákama, tak to stahuješ igelitky. Jo, to chytneš, cukneš a králík je schlíknutý a v ruce nic nedržíš, jo. Nic nedržíš, opravdu nedržíš nic, čili tady v tom ta výtěžnost jakoby bude v úzovkách určitě strádat taky, protože no jde mu to do košky, jo? Těm německým strakáčům to jde do košky, to je vidět do uší i do té hlavy, všechno to je hrozně znát, ty věci. Když toho králíka jakoby slíkám, tak tu košku cítím v ruce, já můžu porovnávat, protože tady mám i ty hyplusáky a tak dále, takže to můžu porovnávat. Od hyplusáka fakt nekecám, igelitka pár gramů mám v ruce. A když slíknu jakoby německého strakáče, tak tu kurva něco váží už tam, jo. Tam budou velký, tam prostě nějaký ztráty budou. Kolik ty ztráty budou, to já nevím, jo. Samozřejmě se to bude projevovat na spotřebě krmiva. To naprosto, naprosto jednoznačně. Čili já už dneska jako mám takový závěr, co se týká těch německých strakáčů, že do budoucna zřejmě možná, jo, on to... To, co tady říkám, to se nestane hned, jo, ale třeba za rok. Tak asi půjde ten německý strakáč ode mě pryč, protože prostě mě zajímá fakt to maso, jo. A ten německý strakáč, to už je prostě kanec malej, ušatej, klokan takový, fakt klokan. Jo. Spotřeba větší a tak dále, jo. Já nechci říkat, že to je špatný. Jo, ale určitě, když to teda porovnám opravdu s králíkama, které jsou fakt určený na produkci toho masa, no tak tam prohrává jednoznačně. Druhá věc je, mám problémy s tím připouštěním. Jo. S připouštěním málo která samice se vodí chce nechat připustit. Málo která. Prostě. Nevím, to je jedna věc. A ty, co chtějí, tak on ten chlapec má prostě problém se trefit, jo. Je to s ním prostě vždycky takový na dlouhý lokte, jo. Nebo na dlouhý lokte. No prostě je to takový nešika, jo. Nebo nevím prostě, jo. Je to prostě tak. Přitom, když budu teda porovnávat ty samce, a jdeme se podívat takoby na ty samce. Takže doteďka jsem se bavil tady o tomhletom klukovi, jo. No takhle to je vobr jako. Vobr opravdu ten... Hele, granul jsem tady, dneska jsem připouštěl, již, tak podívej, hele, a ten prostě, ten tuhle celou misku, jakoby dává úplně s přehledem, úplně jako, já když plnou misku nasypu druhýmu samcovi, tak to má na dva dny a tady ten to má prostě, do ráno to má prázdný, jo. Tak, to byla řeč tady o tom, pak tady mám takovýho, jakoby, rádoby hyplusáka, jo. Tak, hyplusák, tady to. Tenhle ten samec je můj velký oblíbenec, jo. Opravdu velký oblíbenec, protože ten si poradí prakticky s každou samicí. Netrvá mu to dlouho a skáče naprosto jako perfektně. Jako, to je skokan, to je prostě, ten se s tím nepáře, on ví, jak tu samici má chytit. A prostě a ty samice prostě, no u něj to tady funguje tak perfektně jako všechno, jo. Prostě perfektní, 100% samec, jako nejlepší samec bych řekl, že tady u mě prostě. Trošku blbý je to, že povahuje ty králice po nich, po těch hyplusácích, jsou trošku na hlavu, jo. Oni prostě nejsou to takový, jsou to většinou bázliví, hrozně bázliví králici. Výsledkem jsou a rváči, jo. Ve výkrmu jsou schopní se mladáci řezat, až to hezký není, jo. Tadyhle, když někomu dám krev tadyhle od hyplusáka, tak to jsou bitkaři prostě, jo. Takže to jsou takové nevýhody, takže ono držet je pokupě, jakoby i díl než 3 měsíce, jo. To je prostě hrozný, jo. To je nesmysl, jo. Tomu se ještě dostaneme, jo. Takže hele, tohle to je, když je budu hodnotit, jo, tak tadyhle toho samce mám úplně nejradši, jo. Mláďata dobrý, rostou dobře, prostě. Prostě samec 100%. No a pak je tady tadyhle ten černý, to tady mu říkám kominík. No, ten je tady dlouho, můj oblíbenec taky, jo. Povahou je to úplně, on to asi bude totiž, nejspíš to bude nějaký vídeňák, tohle to, jo. Tak nějak nejspíš, jo.
Vypadá to, že asi to bude vídeňák. A samec jako pohoda, jo. Mláďata po něm rostou dobře. Nemám výtky, roste to po něm dobře. Tadyhle po něm ještě nevím, jo. Tam prostě já jsem říkal, ten nemám vyzkoušený jenom přes léto a prostě tam je fakt velká nevýhoda na těch koškách, to je fakt znát, jo. Tady po něm košky normální, jakoby králici tak nějak normální. Tadyhle potom to jsou igelitky, jo, ty mláďata. Tam ty košky jsou prostě minimální, můžu ukázat tady samice, jak vypadá, jo. Po něm, jo, tohle to je, on byl její otec, jo, takže to je prostě kůžička, jo, i teď je to kůžička, přitom už je to samice už jakoby dospělá. A takhle je bázlivá, jo, takovýhle jsou po něm výsledky, takovýhle, no. Jak kdybych si ji včera přinesl. Tak, velký kuní, jo. Já s ním jsem jakoby spokojený, jo. Ty mláďata po něm jsou hrozně hezký vždycky. Když jsou malinkatý, tak to jsou takový krásný. Mají, jsou to krásný mláďata. No, jsou takový tak akorát, jako skáče taky normálně, mláďata normální, je takový. Není tak šikovný jako tadyhle hyplusák. Jako hyplusák je fakt nejšikovnější, jo, samec. No, ale tak to může být taky jakoby samcem, jako ne plemenem jako takovým, ale samcem, jo. Dobrý, já jako můžu doporučit, no, co se týká. Vůbec bych se toho nebál. Tam je podstatný je to, co se týká jakoby těch mláďat, jo, když budu porovnávat mláďata tadyhle toho a tadyhle toho samce, jo. Takže plus minus to roste stejně. Plus minus to roste stejně, jo. Ale stává se to, že si vyloženě jakoby samec s nějakou samicí sedne, jo, že tam ty výsledky jsou potom nadprůměrný. Jsou nadprůměrný, jo, když to pak člověk vidí, mně se to stává třeba, tenhle samec si výborně sednul s tadyhletou samicí, jo, po ní to potom spojení jsou jakoby výborný mláďata, jako dost se mi to líbí, no. Tak, to samý s touhle samicí, jo, i když takhle, jo, tady ta samice má výborný mláďata s každým samcem, jo, ale připouštím, teďka testuju toho samce, takže připouštím s ním. Tadyhle tu připouštím taky, jakoby s AKčkem, jo, a tohle to je jakoby hyplusačka a je z toho taky, jo, mají uši, mají velký, ono to už je na nich vidět, jo, ale to je, ale zatím říkám, závěry dělat nebudu, jo, třeba teďka, tadyhle ty jak porostou, tak ty budou zajímavý, ty už budou růst za normálních teplot a ne za veder. Tadyhle to jsou mláďata potom moravským modrým, co tady je, jo? Moravským kuním. Nebo kuním modrým, tyjo, tak teďka už. Velký kuní modrý. Velký modrý kuní. Velký kuní modrý to je. Jo, takže to jsou po něm. No, není to špatný ten králík. Tak ještě, co se týká té výtěžnosti, tak jako jednoznačně na tu výtěžnost, jako ty hyplusáci jsou nejlepší, jo. Je tam spousta výhod prostě, i to připouštění bezproblémový, ale musí se, nesmí se prošvihnout ty termíny, jo. Připouštět se musí prostě, já teďka jsem prostě, že mám hodně samic, tak jsem jim zvolnil tempo. Zvolnil jsem jim tempo, že na ten 30. den a to stojí prostě už s prominutím za hovno, protože ty samice už se nechtějí nechat připouštět. Já mám problém s připouštěním a problém se zabřeznutím. Jo. Teďka mě ze 4 samic zabřezla pouze jedna. Jo. A tyhle problémy mě vznikly na základě toho, že jsem spozdil ten cyklus připouštění. Já prostě budu muset nějaký samice vyřadit. Jo. Čili teďka se to má tak, že samice, který teďka nebudou mít mláďata, jo, tak půjdou pryč nemilosrdně, budu se jich zbavovat. A tohle taky, jo. Už dvakrát jako, nebo minimálně jednou neměla mláďata, tamhle ta už dvakrát, jo. Půjdou pryč, jako mají obě dvě mají poslední šanci a jdou pryč. Jestli nic z toho nebude, tak jdou pryč, já už je tady nechci. Takovýhle králici mě tady, takovýhle samice mě jsou na prd, jo. Který nechtějí si říct, nechtějí dávat samcům a
Dali jako jo, ale dělají ofrky, to je různý. Co tam ještě bylo v té otázce? Já se musím podívat. Králíci, který jsou na maso, tak rozhodně likvidovat do 3 měsíců věku. Protože pohlavní dospělost u samců nastává někdy na ten 80. den zhruba věku. U samců nastává pohlavní dospělost. Jo. Čili pak už se musí minimálně rozstřídit na samce a na samice. Je jeden problém. Druhý problém je v tom, že se budou i rvát mezi sebou ty samci. A mnohdy i samice se rvou, jo? Když už. Takže to je druhý problém. Takže to jsou dva zásadní problémy. Proč prostě není dobrý vůbec nechávat si ty králíky přerůst díl jak 3 měsíců, jo? Respektive likvidovat je do 3 měsíců. Prostě už začnou jakoby dospějou a už je pak i zajímá méně žrádlo a dělají jiný vylomeniny. Musí se rozhodit. Ideálně musí být po jednom už potom. To už prostě není o tom. No. Tam jsou prostě takovýhle problémy. No co se týká výtěžnosti masa. Prostě u mě jako do 3 měsíců to je limit maximální. Já tady nemám králíky starší 3 měsíců nikdy. I kdyby byly, já nevím, jak malý, tak prostě likvidace. A co se týká té výtěžnosti, no tak jako... Já říkám taky, jo, optimální váha těch králíků je prostě... Já je zabijím 2,8 až 3 kilogramy, pokud je z nějakého důvodu... nemusím zlikvidovat dřív, třeba teďka kvůli té myxematóze, tak jsem je třeba zabíjel dřív, jo, vůbec té váhy neměli. A co, jako nic se neděje, jo, jdou do klobás, jo. V té klobáse je to jedno, jo, že to byly králice jakoby nedorostlí. Prostě je jich tam víc, jako na žrádle se to neprojeví. Oni toho prostě nesežrali tolik jako králík, který je víc vyrostlý, jo, rozumíte? Takže ztráty tam žádný nejsou jakoby v tom krmivu. Prostě se zabije menší králíci, což má za následek pouze jeden problém, že já takový ty menší králíky prostě nikdy nenabízím, ty se nechávám sám pro sebe, jo, takže buď to je tepelně zpracovat, anebo A nebo je prostě teplně zpracovat. A teďka jsem se zasek, protože koukám, že já tady mám králíka, který má dlouhý zuby. Přerostlý. Takhle toho. Podívejte se na to, jo. To je na štípačky. Uštípnout, protože on přestane žrát teďka, nebude moc kousat a stejně bude hubnout. Ale řeknu to takhle, on má váhu, takže likvidace hnedka zítra. Nic se štípat nebude zítra, likvidace a nazdar. No spojení, jo, bělka AK, to znamená vyhnout se tomuhletomu spojení, no. Genetická vada, tam se to nesešlo. A stejně zítra to vypadá, tadyhle mixa pokračuje. Takže zítra 3 se budou likvidovat. Tamhle ten taky možná má takový červený oči. Takže přátelé, takhle to tady chodí, hele. Dnes jsem skončil ještě, abych to nezakecal. Budu stříhat stejně, protože se nemůže ani napít. Kdo jsi to ty? Ne, on se nenatočí na tebe.
Ježiš, chudinka. Chceš je tamhle ven na sud? Mého krova, víš. Jo, No tak to nech. Na popelnici ho zkusím dát. Vrchní tak jo. Nedosadej na sebe. Má předkus asi, ne? Bacha, jak mi nestříneš jazyček. Čekaj, tam prostě nestřený. Ještě trochu ty spodní, ne? Má chudák nějaký celý špatný. No a je úplně mimo, no. Neobrušuju se. Jo, tak aspoň můžeš zavřít lamůž, ne? Oni mu dorostou za týden to vás zpátky taky. Jednoho smysl. Kulenej. Čekaj, no tamhle ten je jasný, tam na něm to je vidět, tady ten možná ještě dobrý, víš. Nevím, nejsem si jistý. No, ten tady stojí sám, tady je. Hele, bacha. Kam ti jdeš? Na procházku. To si tam ten je, nemusím, jak se zítra projeví. No, to je všechno. Děkuji. Tak to. Takže já to shrnu ještě. Jo. Králíci rozhodně do 3 měsíců zabít, protože pohlavně dospějou, budou dělat všechno možné jenom nežrát, budou se rvát mezi sebou, je potřeba je rozstřídit, pak do koců je po pokusech ideálně, aby se to nepralo, aby se to nepářilo mezi sebou. Zkrátka, to jsou dva zásadní problémy. No a co se týká velikosti, tak ta výtěžnost, hele, 3,5 kilový králík má zhruba 2,5 kilo masa. Plus minus. Teďka nevím, jestli asi i s hlavou. Jo, je tam asi o půl kila víc. Když zabijete králíka, který má 2,8 kilo, tak i s hlavou má prakticky 2 kila. Jo, 3-kilový má 2 kila, 100%, to naprosto 100%. Jestli třeba 2,8 kilo živá váha má s hlavou 2 kila, tak možná třeba necelý, jo? Řekněme třeba 1,8 s hlavou. Ale 3-kilový už má 2 kila 100%, jo? A 3,5-kilový, hele, do 2,5 kila je tam pak ten výsledek většinou. Já nechci kecat teďka, jo? Musel bych tady vyloženě nějakýho odchytit a zvážit, já takhle velký králíci. Už jsem to dlouho nevážil, takhle, že nevím. No, takže jako velký králík, proč ne? Velký králík, ale nesmí být starší 3 měsíců, jo. Mě to ví, že tady mám králíci, který mají 3,5 kila, určitě, 100%, ale jsou mladý ještě, jo, takže takhle to je. No, výtěžnost masa. No, nejlepší na výtěžnost masa hypusáci, jednoznačně. No. A nebo nějaká kombinace, nemusí to být čistý, ale když tam jeden z rodičů je hypusák, tak je to dobrý. Líbí se mi na nich, že fungujou prostě, ty dospěláci. Ty jedou prostě na 100%. Takže nevím, hele, co ještě bych k tomu dodal, na té velikosti, no. Takhle zatím to mám, pak časem třeba, až mě dorostla tady ta várka, tak zhodnotíme mláďata od toho německého strakáče, no. Takže jo, hele, to by bylo všechno. Doufám, že jsem ti odpověděl, no.
každý říká většího králíka, no já říkám, že hele, všichni jsou šťastní, když dostanou králíka, kterýho jsem zabil ve třech kilogramech. Nikdo si nestěžuje, naopak jsou spokojení s tou velikostí, takže tak. Navíc, čím je to maso mladší ještě, tak tím je jemnější. Podle mě, hele, já jsem zabil nějakýho 60-denního králíka taky, teďka určitě taky, a když se uděláte, tak zjistíte, že to je jemňoulinkatý masíčko. Jemňoulinkatý, mnohem jemnější, než když to je králík třeba k 90 dnům starý. Je to znát, jako no. Takže jo, hele, mějte se pěkně, no a ať vám dopou králici a mixa, jo, furt mě tady řádí, ta ať se vám vyhne. Čau.